Ahoj děti, na straně nadepsané F1 ve druhém cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení. Na ta se podíváme nyní. Tak, na obrázku je a řekněte první písmeno tohoto slova. F jako fén. Č jako čínky. Slovo si můžete říct jenom v duchu. Jenom třeba to první písmeno řeknete na hlas. F. Flétna. Ž. Žerelok. Frak. Ano, F. B Je jako bubák. F Je jako fialka. Tak tohle máme tady dokonce napsané. C jako cukr. F jako fotoaparát. Ch. Chleba. No, už jste si zapamatovali název tohoto zvířete. Je to s F. Fredka. No, a tady máme koho? Jo, ženy, dívky, ne, hlavy, jsou tam tři hlavy, tak to byl možná chyták. A ještě tady máme fikus. F. Dobře, tak to je jedno interaktivní cvičení a teďka druhé. Kolega řekne... Celer. Mhm. A toto slovo začíná... Na co? Takže celer. co? Fotoaparát. Fotoaparát F. Fialka. Fialka F. Šeřík. Š. Kolega říkal šeřík. Fotky. F. Fotky. Koš. Koš. K. Želva. Ž. Želva. Čepice. Č. Čepice. Housle. H. Housle. Řízek. Ř, Řízek. Já si myslím, že tohle už můžeme nechat, protože první písmena jednotlivých slov to slyšíte velice dobře.